Ahoj. Tak sa predstavíme. Všichni řekli ano. Já jsem Sophie a je mi 16 let. Já jsem Zoe a je mi 17 let. ASEM Nikia je mi 18 let. Já jsem Dan a je mi 18 let. Já jsem Lukáš a je mi 16 let. Ja som Amča a mám 17 rokov. Jo, a Niky mluví přízvukem anglicky, tak se nediv. Aha, Oki, už som sa divila, prečo tak hovorí tak vďaka. Nemáš zač. Dáme si soutěž v zpívaní? Všichni řekli ano.